Srdečně vás zdravím, milí posluchači podcastu Žít nepřežívat u druhého dílu letního seriálu, kdy se zamýšlím nad takovými klíčovými etapami života nebo jinak by se dalo na desetiletími života a zamýšlím se nad tím, co se v každém tom desetiletí tak nějak odehrává v takovém typickém nebo normálním, nebo já nevím, co znamená normální, ale v podstatě v každém životě se odehrávají do jisté míry podobné klíčové věci v různých obdobích a vlastně to, proč to dělám, protože mně vlastně připadne úžasný se zamýšlet nad lidským životem jako nad určitým příběhem, který má určitou dynamiku, kde se dějí nějaké věci a je fascinující, že v životě Každého člověka je to jedinečné a zároveň jsou věci, které máme společné a nějak se odehrávají třeba v podobnou dobu nebo v podobném období. A takže takto probírám postupně lidský život, ještě inspirován životopisy a mnoha knihami, které jsem o tomto. Na toto téma nějak četl, nebo týkají se právě osobního rozvoje. A v minulém díle jsme se věnovali takovému tomu prvnímu desetiletí života 0 až 10, které by se dalo charakterizovat, že vlastně takovým vstupem do života v bezpečí rodiny a takových těch nejbližších, zase samozřejmě ideálně bezpečí. Mnozí zažíváme určitá traumata, těžkosti i třeba v té nejbližší rodině. Ale každopádně je to nějaký vstup do života tady na světě a takové seznámení se světem a životem. A když to teďka vstoupíme do té druhé dekády, 10 až 20, tak ten jako klíčový rozdíl, který já vnímám, že tam je, že zase v tom prvním desetiletí spíš jsme tak jako něčem schování v tom, v té rodině, v, tom, v těch prostředích, kde jsme. A i když třeba není úplně příjemné to prostředí, ve které, tak stejně nějak, já věřím, pán Bůh to dal, že nějakým způsobem je tady nějaká ochrana okolo nás, která nám pomáhá nějakým způsobem projít tím letím obdobím. No ale v, to druhé v té druhé dekádě se mnohem víc děje Iniciace do života skrze takové jako osamostatnění, nebo jo, je to, říká se někdy se tomu říká, puberta, nebo iniciace do života ve smyslu, že jsou nějaký iniciační rituály, zkouška dospělosti, nebo všechno tohle patří do tohle z toho období. To znamená, že to je období, kdy si nějak osaháváme, nebo vstupujeme do toho, jako. Objevujeme sami sebe, kdo jsme, kdo nejsme a třeba jakou roli tady v tom světě hrajeme, chceme hrát, nechceme hrát, jaké k tomu máme předpoklady, dispozice, kontext. No a takže já tady tomu období vlastně, tohleto období charakterizuji já ale možná i jiní, nebo já to tak vnímám, že to je v něčem nejintenzivnější dekáda života. Zkusím se v tom dalším, co budu povídat, vysvětlit, co tím myslím, proč nejintenzivnější. Neznamená to, že intenzivní věci neprožíváme předtím a potom, ale v něčem tato, tohleto desetiletí je neskutečně intenzivní v tom, jak hluboce se dotýkáme vlastní identity, Otázek, které se týkají našich životů, a tím, že vlastně takhle intenzivně si ty otázky často položíme poprvé, tak je to právě strašně intenzivní a strašně silný období. Jen ještě řeknu, že jo, v tom našem kulturním kontextu to je většinou období, dejme tomu, druhý stupeň základní školy, střední školy začátek vysoké školy nebo nějaké vošky, a nebo třeba už i vstupu do práce, že začneme mít nějaké zaměstnání. Takže už jenom tohle, to vystavuje, jakoby ukazuje nějaký kontext, kde při těch předělech, kdy jdeme třeba z základní školy na střední, tak to, to s čím se jako potýkáme a připadne mi to jako vlastně strašně náročný pro, pro, pro nějakého 15 letého člověka, že si má vybrat, na jakou půjde střední školu, nebo jinými slovy, jaké zaměstnání nebo povolání v životě chce mít. A já už jsem to zažil s dvouma našima dětma, sám jsem to zažil a zažíval jsem to s mnohýma mladýma lidma, kdy oni si tyhle otázky kladli. A v něčem si člověk uvědomuje, jak to je, jak to je vlastně obrovský náročný potom mladým člověku, který pořádně ještě rozumí životu světu a má se rozhodnout jako pro nějakou životní, životní povolání. Co bude v životě dělat, co bude jeho zaměstnání, ve kterém třeba normálně člověk v těch, v, tase v těch našich končinách je třeba 40, 50 let. Tak zase on nemusí zůstat ve stejném zaměstnání a právě i to moje pozorování je, že vlastně otázka je, většina potom pracuje v tom, co vystuduje, takže se snažím vždycky děty, děti trošku uklidnit, že to nemusí být zase tak determinující, ale každopádně to, v čem je to neskutečně intenzivní, že, si, že jsme vystaveni klásit tu otázku. Že? A teďka, pokud si kladu tu otázku, jaký teda mám mít povolání, což mě vysílá vlastně do dalších desetiletí života, no tak si člověk začne klás otázku, No dobře, ale jako co jsou teda moje obdarování, co chci, co nechci, co jsou ty možnosti, jaký horizonty mám. A v něčem, že od dneska žijeme ve světě a kontextu, kde je to obrovských možností máme, ale může to být zároveň strašně jako tíživý, že právě těch možností je tolik, že je strašně těžký se vybrat. A tak je to taková paralýza vlastně nekonečných možností. V tom já si říkám, že je vždycky důležitý uh, si uvědomit, spíš začít s tím, že budu vděčný, že vůbec si můžu vybírat, protože mnohé generaci před náma si vybírat nemohli a nějak začít nějakou tou vděčností, až potom se nechat zavalit tou náročností těch rozhodování. No, potom další je, že, že jo, když už se začnu klást o tom povolání, zaměstnání, tak tomu potom může zároveň při, připadnout dobře kde potom budu žít, v jakém kontextu. Jo? A že už na té střední škole dneska se může jít studovat do zahraničí nebo nějaký jazyky a zvlášť potom na vysoké škole, takže netka otázky, jako v jaký zemi chci žít, v jakém kraji, v jakém městě, jestli chci žít třeba i jako v domě, v bytě. V týdle období si kladu otázku, koho si vezmu, pokud si někoho vezmu, že jo. To jsou vlastně strašně velký výzvy, Zároveň to je takový období, kdy člověk se stává členy, členem určitých kmenů, nebo jako byl takový seriál, myslím, na ČT kmeny, já tady anglicky mám tribes, co tím myslím, jako tak někdo může být rocker, punkáč nebo chodí na diskotéky, to bylo třeba za našich mladých let, ale nebo já nevím, skateři, sport, trampové, skauti, hippies, jestli budu Marvel nebo DC, sport, Sparta nebo Slávě, počítačový hry, YouTubeři. Vlastně člověk, když vstoupí do některých těchto těch skupin, tak se naučí jejich jazyk, jejich jakoby, kulturu. Jo, takže zase to je nějaký, nějaký období, kdy člověk objevuje a nějakým se identifikuje s nějakou skupinou lidí. Zároveň už jsem to říkal v tom minulém desetiletí, ale v tom ještě možná intenzivní snad nás ovlivňuje nějaká hudba, kterou posloucháme. A zase někdo se přímo jako stylizuje, že právě to, že je rocker nebo punker nebo já nevím, hiphoper, tak s tím je spojená celá kultura, kterou on pak vyjadřuje tím, jak se oblíká, jak třeba i mluví a co právě se může, nemůže a tak dále. No a samozřejmě, nebo samozřejmě, pro mě jako Tohle to je i období, kdy jsem si začal klást otázky o určitém myšlenkovém rámci celého života. To znamená, jako čemu budu věřit, jako jestli tady je Bůh, není Bůh, evoluce nebo Big Bang. Co vlastně, jako, jak, jak ten svět, v jakém světě to žiju, že to pak ovlivňuje vlastně do jakého, nevím, jak budu přemýšlet o sobě, jako když teda objevuji sám sebe, tak jak budu přemýšlet o sobě, a o tom, kdo je člověk, kdo jsem já, jak patřím tady na ten svět. Tak tohle to jsou všecko jako vlastně takový klíčový otázky, které si klademe, kdy neříkám, že v tomhle období si na ně odpovíme, ale v tomhle období, v tomhle desetiletí si začneme klást způsobem, který se velice hluboce dotýká něčeho v nás, nebo aspoň tak jsem to prožil já, ale tak, jak jsem to viděl v životech mnozích a jako kdyby v tomhle tom desetiletí se i nastavuje určitý směřování pro ty další desetiletí, jaká rozhodnutí uděláme. A jako zase mně to jako připadne úplně neskutečný si uvědomit, že takhle klíčový rozhodování <laughs> v kdy jsme naprosto jako mladý a chci říct jako hloup, jako chci říct něco ještě. No, prostě jsme naivní a mnoho věcí a přesto. No, a já se si říkám možná, že to je dobře, že v tomhle období máme udělat to rozhodnutí, protože kdybychom ho měli udělat až 50, tak neuděláme žádný rozhodnutí, protože to už z toho víme moc. No, každopádně nevím, jestli se mi daří ukázat na to, co myslím, že to je vlastně jedno pokud ne nejintenzivnější, tak rozhodně jedno z nejintenzivnějších období nebo dekád života, protože si tam začneme klást tyhle ty všechny otázky, které já jsem se snažil teďka tady vyjádřit. A dotýkají se něčeho velice hluboce v nás a nějak na nás dolehnou, že to je naše zodpovědnost. Že zase v té minulé dekádě, ne, že bychom si ty otázky nemuseli klást, ale tam nějak člověk žije s tím, že to za něj trošku řeší rodiče nebo nějaký jiný autority, učitelé. Když to tady v té druhé dekádě tam nějak nám dochází, že ta zodpovědnost je na nás. Že já si můžu rozhodnout a většinou v tomhle budeme chceme svobodu, chceme si dělat všecko po svět, ale já to vždycky říkám, že, že, je svoboda a druhá stránka mince svobody je zodpovědnost. Pokud já si to chci rozhodnout po svým, tak ale také musím nést zodpovědnost za to rozhodnutí. No a uh, zase, podobně jako v tom minulém desetiletí určitě klíčovou roli hraje i ten kontext, ve kterém si klademe tyhle ty otázky. Jestli tedy v rodině je prostor to řešit s těmi nejbližšími, nebo jestli mám potom třeba ve škole učitele, nebo trenéři, nebo nějaký lidi jsou v mém životě, se kterými já můžu třeba tyhle ty otázky probírat, nějakým způsobem to s nimi řešit, nějakým způsobem si s nimi o tom Nějak povídat, aby mi to pomohlo, kam já teda budu směřovat svůj život. Že? A já třeba zrovna v tomhle období života jsem třeba jako jo, jako určitý vliv měl, že jsem dvakrát byl v Rusku, jako jo, nebo měl jsem možnost přeci jenom občas někam vycestovat. Zároveň jsem zažil sametou revoluci. Mě bylo vlastně, kolik mě bylo, nějakých 18. 19, prostě, tak jsem zažil. Takže historické události, že pokud, zase, že? pokud třeba v tomhle období, nebo v tom 0 až 10, nebo, 10, nebo to zažije člověk něco jako sametová revoluce, nebo světovou válku, nebo rok 68, jako moje rodiče, tak to je zase klíčový faktor v tom, jak nás to formuje a jak to nějakým zem určí i směřování našich životů. Zároveň si člověk uvědomuje, že teda žije v nějaké rodině s nějakým dědictvím. A je otázka, jak se postaví tady k tomu dědictví. Zase je taková fascinující studie dvou lidí. Jonathan Edwards, což byl takový kazatel v 18. století, a teďka se zkoumal jeho rodokmen, a kolik vzešlo z jeho, jak si z jeho života potomků, kteří byli učitelé, prezidenti, guvernéři atd. a tak dále. A zároveň v té době žil Max Jukes, což byl zločinec, který zase taky měl hodně dětí a mnoho potomků a tam je kolik z nich byli vlastně kriminálníci, skončili jako vrazy nebo v prostě velice smutný jako rodokmen. A dneska se říká vlastně, že už je třeba gen kriminality. No, já si nejsem jistý, jestli je gen kriminality, protože věřím v to, že člověk není, jak jsem říkal už možná v minulém podcastu, nějak předurčen nebo determinován svými zkušenostmi, rodokmenem, zemí, ve který je, nebo svými okolnostmi života. Nebo nějakým způsobem ho to limituje, ale zároveň věřím, že člověk má svobodnou vůli se rozhodnout, ale zase to je proto, že já třeba v tomhle období jsem zažil i to, že jsem si začal klást otázky o smyslu života a právě jsem měl pocit, že smysl život nemá, ale no to už je už to bylo, už bylo 20, když jsem tedy se setkal s Bohem a nějak jsem se vydal spíš tou cestou, že jsem teda křesťan a věřím v ten křesťanský pohled na svět, který je právě klíčový v tom třeba, že člověk má svobodnou vůli, ať už se mu stalo cokoliv, třeba v těch prvních desetiletích života, tak to neznamená, že ho to předurčuje k nějakému životu, že vždycky tam je nějaká svoboda volby, Což ale je dáno tím metanarativem, kterýmu věřím já. Samozřejmě pokud člověk třeba věří, že je určen geny a vlastně nemůže si pomoct a proto dělá to, co dělá, no tak to určuje potom to, jak bude žít, jak bude vnímat svůj život. No, <kly> takže a tohle sto desetiletí, 10 až 20, já vnímám, že vlastně je to Nejintenzivnější desetiletí v životě. Mně už je dneska 53. Ne, já jsem zažil i ty další desetiletí, úžasné a silné věci, nebo někdy těžké. Ale stejně si myslím, že tohle desetiletí bylo v něčem nejintenzivnější. Právě v tom, že jsem si začal klást ty otázky, na který, na některý jsem ne, nenašel odpověď dnes, A na některý jsem potom našel nějakou odpověď. Například, že jako koho si vezmu? Já jsem se ženil v 33, ale vlastně tuhle otázku jsem si začal spíš v tomhle období 10 až 20 a jaký budu mít povolání taky, to jsem nakonec vyřešil až někdy, když mě bylo 23 nebo 4, ale to, že si člověk začne klást tyhle ty otázky, je jimi jakoby zavalen, ovlivněn, tak to, to dělá tu intenzitu tohohle toho období, že zažívá nějaký první lásky, první, zase mnoho věcí poprví, takže zase, pokud máme zreflektovat tohleto desetiletí, tak možná stojí za to si právě odpovědět na to, jak jsem, v, nebo zřejmě zamyslet se, že dneska půjdu se třeba jako já, tak se zamyslet, co vlastně se v tom období odehrálo v oblasti mýho povolání, mý manželství, rodiny, toho rozhodování, kde budu žít. Já si pamatuju, že vlastně, že já jsem ještě tohle období zažíval většinu za toho minulého režimu a... Vím, že jsem si vážně kladl otázku, jestli jako chci emigrovat nebo nechci. Já jsem tehdy došel k tomu, že nechci emigrovat, ale kladl jsem si, já jsem byl na Gimplu, když jsem byl, nebo právě v jakém, jakém já teda se věřím, že žijeme. Jako ať už teda nějaký, jak už jsem taky měl tady různé podcasty na to, jestli teda nás určuje evoluce a to, že jsem nějaká náhodný zhluk atomů, který vznikl nekonečnou nějakým vývojem evolučním, nebo jestli teda jsem parazit tady na té země kouli, nebo jestli teda jsem byl vržen, jsem na svět jako jeden z miliardy a musím se tady nějak proplout a stejně mě čeká nevím, nějaká nešťastná smrt. No prostě člověk si musí odpovědět, v jak čemu bude věřit o, o těch konečných věcech, nebo o těch nejzákladnějších věcech světa. Samozřejmě já třeba, když jsem byl na Gimplu, no tak jsem, já nevím, já tím, že jsem se rozhodl, že budu, já jsem poslouchal rok, punk, zároveň jsem občas na diskotéky. Já jsem se nějak vždycky nechtěl úplně rozhodnout, já jsem chtěl nahlížet do všeho a vždycky mě fascinovalo spíš pozorovat ty různé kmeny a rozhodně jsem asi patřil do těch, já jsem sportoval, takže já jsem se trošku jak si zvrchu díval na ty, co si ničili život kouřením, pitím a nějakou špatnou životosprávou. Já jsem se snažil vlastně se muselo to být třeba i vrcholovým sportovcem, No, takže si člověk může projít všechny tyhle ty oblasti a tyhle ty věci, které já jsem tady nastínil a zkusit si vlastně se jako převyprávět, co, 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 se tam odehrálo, co to bylo za příběh pro mě, jaký lidi mě ovlivnili, jaký události, co se tam stalo jaksi pozitivního, co třeba negativního, co byly nějaký traumata třeba té době, jak jsem se s ním vyrovnal, jestli jsem se s ním už vyrovnal. A jsou tam nějaké věci, ke kterým se nechci vracet, že vůbec ani vůbec jako a proč třeba jako ach? Ne, nestálo by za to se trošku podívat, co se to tam stalo. Takže to je tedy ta druhá klíčová etapa života. A jak říkám, vlastně postupně budeme procházet ty etapy života s tím, že snad vám z toho bude vznikat nějaký váš příběh, který si třeba nějak uvědomíte. Zároveň nám to bude dávat takovej snad věm té dynamiky, že tady jsou různé období. Bude to, je to možnost se zamyslet nad naším životem, ale zároveň je to možnost si popovídat s někým jiným o tom, jak on prožíval tohleto období a tak nějak to třeba srovnat, nebo je pak úžasný si povídat s lidmi, kteří jsou třeba moji vrstevníci a s tím jsme poslouchali třeba stejnou hudbu a neměli rádi stejnou hudbu, nebo naopak někdo měl rád tu hudbu, kterou já jsem úplně nesnášel nebo odsuzoval, nebo odsuzoval jsem se díval, jak tohle někdo může poslouchat, nebo jak někdo může tohleto dělat. Takže můžou z toho být i vlastně úžasný Rozhovory, ale vlastně ještě další dimenze, která v tom je pro mě, že to vypráví nějaký příběh. A já věřím tomu, že my lidi jsme prostě, že milujeme příběhy. Já věřím, že i právě Bůh, ve kterého já věřím, miluje příběhy. A především. Třeba pro mě Bible vypráví příběh, kterýho já můžu být součástí. A vlastně i ten můj život s tou barvitostí a jedinečností, ale zároveň s nějakými podobnými věcmi, které se odehrají v životě každého, je vlastně fascinující to prožívat, přemýšlet o tom, stílet se o tom s druhými, mluvit o tom. Takže tedy teď jsme si zkusili nějak nastínit tu druhou klíčovou etapu života, která je teda ta nejintenzivnější, tak jak já to vidím, kdy člověk objevuje sebe a vzniká tam nějaký klíčový nasměrování jeho života díky těm otázkám, které si klade.